Milí přátelé, mě tato deska připomíná řečnický pult, ale ne tak ledajaký. Podívejte se, kolik je na něm informací. Ale i mezi řádky by měl umět člověk číst a ten, kdo by mohl číst opravdu dobře a ani se tam nemusel dívat, je paní Anna Hostičková, tato dáma, dobrý den. Dobrý den. Která nám i dnes dala tip na další krásné místo Plzně, kterým se budeme chlubit do celé republiky prostřednictvím naší televize. Tedy proč jsme si dnes dali rande právě tady a do jaké míry máte ve vašem srdci právě toto místo? No tak na jednom z předních míst. A proč? No je to tady krásné, ne? A to jste po mně chtěl, abych vám ukázala místa, která jsou pěkná a kam občas ráda zajdu. No, je to Proluka, co si budeme povídat. Stávaly tady domy, nestojí. Od konce 70. let nestojí takové ty obyčejné měšťanské domy. Ostatně jeden takový podobný je namalován tamhle na té fasádě. A je to místo historické u hradeb, které dobýval Jan Žižka z Trocnova. Je to místo, kde vidíme jakoby dovnitř vnitrobloků to, co nevidíme z náměstí. Vidíme tady odtud těch krásných domečků na východní straně. Vidíme tady zádíčka krásná Národopisného muzea a vůbec v létě je tam úžasná kavárna, tam se krásně pije kafe a čeká se třeba na toho, kdo už měl přijít a ještě nepřišel. A ten, kdo čeká, se může rozhlížet. A ten se může rozhlížet a vidí tady velkou spoustu zajímavostí. Kromě těch zmíněných hradeb, tak samozřejmě je to úžasná, ohromná, přes 200 čtverečních metrů velká freska Teatru Mundi. Na kterou se podíváme zblízka. Podíváme se zblízka. Zatímco vy se kocháte, milí diváci plzeňské jedničky, tak moje jednička, paní Hostičková v tuto chvíli, bude mluvit o její jedničce, tady o této fresce. Tak není příliš stará, v létě jí bude 12 let. A je v pubertě? No, tak ano, asi ano. To mě nenapadlo, vidíte. Já 12 pokládám za takové významné číslo. Proto jsem to zmínila. A vzniklo to někdy okolo milénia v roce 2000 jakožto myšlenka, respektive už dlouho předtím, ale v tom roce 2000 to začalo nabývat takových reálnějších obrysů, kdy se té myšlenky chopila nadace 700 let města Plzně a začala schánět sponzory. Tak tehdy byli osloveni plzeňští výtvarníci, aby si něco vymysleli, co by se dalo na tu stěnu namalovat, výtvarně si zpracovat, tak aby tady nebyly ty ošklivé štítové stěny, na kterých byly ještě zbytky výmalby těch bytů, které v těch domech bývaly. No to trvalo tak zhruba asi ten jeden rok příprav. Správa veřejného statku potom udělala projekt na úpravu zeleně, no a potom už v tom roce 2001 se to tady slavnostně odhalovala a od té doby jsou tady koncerty těch dříve strun a jazzu v ulicích, teďkon té živé ulice a dalších. A na ty koncerty se dívají tyto osobnosti dolů a jaké tam nahoře máme tedy? No, určitě věřím tomu, že Bedřich Smetana se nechá chvilku vyrušit jako z milostného tance s Kateřinou. Pozdější manželkou, velkou láskou, s kterou se tady v Plzni poznali, to má on společného. Totiž ono jsou to všechno bytosti, osobnosti, které mají cosi z Plzní společného, i když to nutně nemusí být plzeňští rodáci. A říkám-li bytosti, tak do toho zahrnuju nejenom historické postavy, ale také postavy mytologické, protože tam třeba nahoře uvidíte Genia Loci. To je ta krásná ženská jako anděl, protože Plzeň je ta, proč by nemohla mít Genia Loci v ženské podobě. A právě máme-li v ústech anděla, no tak proč ne právě teď neudělat tečku za tím dnešním plzeňským vychloubáním? Vždyť kdo se může chlubit tak krásným andělem? No, málo kdo.